Ahoj přátelé kamarádi, vítejte opět u Flyfishing Mania a dneska speciál, chtěl bych vás pozvat na výstavu For Fishing, která se koná 22. až 24. února a které budou mít poprvé stáneček Flyfishing Mania, na kterém budou zboží od firmy FF Techmont, tyto krásné svěráčky, potom veškeré vázací materiály od Tommyfly, háčky, kuličky, navijáky, pruty od firmy Hana Competition a hlavně potom tam budou mé speciální obleky od Flyfishing Mania, tedy vidíte tady speciální termo. Do toho ještě tam budu mít nějaké svoje vesty, trička, termoprádlo, takže určitě se máte na co těšit, tak přijďte a navštívte mě na stánku. To je For Fishing. Budu se na vás těšit. Krom toho speciálně tam budu mít dvě přednášky o muškaření v Polsku. A další věc, na kterou jsem vás chtěl pozvat, je, ať to teďka neupletu, 22. a 23. března bude vázací seminář tady u nás v Šenově u Nového Jičína, kde budeme v pátek odpoledne vázat mušky, v sobotu dopoledne pojedeme muškařit na řeku Vislu do Polska, a odpoledne, jak se vrátíme tady, tak večer zase budeme vázat mušky. Takže jedná se o speciální seminář, kde bude vázání spojeno s rybolovem ještě. A tak neváhejte, pište mi do zpráv a kdo máte zájem, budu se na vás těšit na For Fishingu anebo na vázacím semináři společně s rybolovem na řece Visle. Děkuji, že jste mě slyšeli a těším se na viděnou na For Fishingu. A kdo budete chtít si vyhrát jeden z volných lístků, mám pro vás připravené 10 volňářků, tak mi navažte nějakou mušku podobnou z těch, co jsem teďka v poslední době vázal, co jsem vám dělal na ně videa, dával jsem je do různých prostřihů a pošlete mi je do zprávy. První 10, co mi pošle nejpodobnější mušku tomu, co jsem vázal teďka v poslední době, tak ode mě dostane volný vstup na For Fishing. Tak jo, mějte se, čau.